To byl první trénink, cítím se normálně. Spolupráce s Palmem je výborná, protože to je dobrý kluk. A jsem rád, že s ním můžu spolupracovat. Máme tady dva Švédy na zkoušku a jednoho Američana, který je obránce. Jsme scháněli praváka obránce. Dva Švédy máme doporučení od Oty Vejvody, který pochází z nižší soutěže ve Švédsku, ne z té nejvyšší SHL, ale i tak jsme rádi, že jsou tady a věřím, že se jim to povede a že budou součást týmu. It feels good, it's professional here. It's, I feel tired after the first practice, but I like it, I'm happy to be here. I'm a fast, skilled winger. I like to score goals. There's history in this club and there's two really good coaches and the staff here is, I think I can develop myself and learn very much. Yeah, Ottokar, I've been practicing with him in my hometown back in Stockholm. So I'm happy that he recommended me to come here. He said it would be a good fit to me to play here in the Czech. So here I am. Thank you. Ty hráči, když to prostě všechno odmakají jakoby s dobrou náladou, tak ta letní příprava většinou se povede, když nejsou otrávený, jakmile jsou otrávený a nechce se jim dělat, tak to muselo se nikam nedostane. No tak uvidíme, tak on, všichni říkají, jak letní příprava byla v pořádku, to se uvidí všechno, až se bude hrát zápas.